Tříkrálová sbírka online a částečně kasičky. Hasiči trénují zásahy ve věžácích a otužilci se na nový rok schladili. Z pohledu policistů, strážníků a hasičů byla silvestrovská noc v Bohumíně klidná. A jak na tom byla záchranka? I na to odpovíme ve zprávách. Přidáme informace k požáru na soupravě Pendolino, k autovrakům a fotografie z natáčení. Ve filmu si zahrál žák místní základní umělecké školy. Víc jak 500 000 korun lidé před rokem přispěli do Tříkrálové sbírky Charity. Šlo o nejvyšší výnos v její historii a konkrétně v Bohumíně peníze pomohly seniorům, lidem v potížích a bez přístřeší. Letos kvůli koronaviru koledníci vyrazit nemohou. Sbírka proto probíhá online. Známé kasičky jsou fyzicky jen na několika místech. Charitní dům pokojného stáří svatého Františka ve Starém Bohumíně za tamním kostelem. Jedno z mála míst, kde jsou kasičky pro dobrovolné příspěvky teď k dispozici. I touto formou se snaží Charita improvizovat. Ten systém bude samozřejmě složitější, než byl jiné roky předtím. My budeme hrozně rádi, když podpoříte činnost Charity Bohumín tím, že přispějete do našich kasiček. A bude to probíhat tak, že zazvoníte na zvonek, přijde vám otevřít někdo z personálu a kasičku. Pokud se rozhodnete přispět na podporu činnosti, tak vám bude podána. Je to nestandardní, hledáme řešení tak, jak to jde, tak, abychom to lidem, kteří se dar rozhodnou dát, usnadnili. Tříkrálová sbírka je populární už proto, že 65% z výtěžku zůstává v místě koledování, v tomto případě tedy na Bohumínsku. Když se podívám do minulosti, každý rok výtěžek Tříkrálové sbírky pomáhá v činnosti Charitního domu pokojného stáří a ten největší, co se nám povedlo, byla rekonstrukce evakuačního výtahu. Například kostely při myších mohou lidé přispět do pokladniček, které jsou v kostelích. U nás na ředitelství je možno přispět, když je otevírací doba poradny a ředitelství. A na svatém Františku a svaté Kláře je vlastně non-stop služba, takže můžou kdykoliv lidé přispět. Hlavní část koledování se kvůli špatné epidemické situaci přesunula do virtuálního prostoru. Dobrovolné dárce jednoduše navede internetový portál tříkrálovasbírka.cz. Jsou tři možnosti. Jedna je takzvaná virtuální kasička, kdy můžete krásně online projít celou tou platbou. Buď můžete kouknout na stránky tříkrálovasbírka.cz, nebo můžete najít informace na našich webových stránkách. Potom je možnost takzvaným QR kódem, to znamená, že přes své mobilní bankovnictví si stáhnete QR kód a tím uhradíte svůj dar. A třetí možnost je přes sbírkové konto Tříkrálové sbírky. Online koledu propaguje nový spot, který se objevil v televizi i na sociálních sítích. Ostravsko-opavská diecéze možnost, že by koledníci vyšli do ulic, úplně nezavrhla. Vyrazí v případě, že varovný systém PES klesne z nejvyššího 5. stupně na 4. Část výtěžku by opět mohla pomoci právě ve Starobohumínském domě pokojného stáří. Kde bychom chtěli pomaličku rekonstruovat například podlahy v pokojích našich klientů, případně nábytek nový a podobně. Ale samozřejmě za půl roku se nám změnila situace a nám se podařilo vyhrát výběrové řízení na provozování nového domova pro seniory, který se staví v Dětmarovicích. To znamená, že bychom chtěli část výtěžku z Tříkrálové sbírky právě věnovat na Dětmarovický domov pro seniory, kde bychom chtěli pořídit část vybavení za dary. Letošní ročník bude o týden delší. Sbírka v Česku probíhá do 24. ledna. Pane online, jste tam?
požáru na soupravě Pendolino spěchali hasiči v předposlední den roku 2020. Na odstavené jednotce ve stanici Bohumín došlo k požáru klimatizace a poškození odporníku jednoho vozu. Soupravu museli České dráhy dopravit do depa v Praze, kde dojde k výměně poškozené části. Interiér vozu požár neponičil. Operační důstojník zásahu poslal pro jistotu větší množství hasičských jednotek ze stanic Bohumín a Orlová Moravskoslezského sboru, správy železnic a jednotky dobrovolných hasičů ze Starého Bohumína a Šunichlu. Koncem ledna Bohumín zorganizuje dražbu prvních 4 aut odtažených z veřejných parkovišť. Jde o vozy, které z pohledu zákona jsou buď vraky, nebo nemají technickou a bez ní nejsou způsobilé k provozu na komunikacích. Vloni strážníci na základě novely příslušného zákona rozeslali 17 výzev. 10 majitelů aut poté svůj vrak nebo neprovozu schopné auto z veřejných parkovišť odstranilo. 6 vozidel město nechalo odtáhnout, u dalších běží termín. Náklady vymáhá po vlastních. Pokud si majitel odtažené auto do 3 měsíců nevyzvedne, může obec vozidlo prodat v dražbě. Jakub Čepelák z Bohumína si zahrál v dokudramatu Jako letní sníh. Česká televize ho odvysílala v pondělí 4. ledna. Hraný snímek mapuje životní příběh pedagoga a filozofa Jána Amose Komenského a Jakub si střihl jednu z dětských rolí. Žák 4. ročníku literárně dramatického oboru Bohumínské základní umělecké školy prošel kamerovými zkouškami a uspěl. Svět filmu a divadla ho láká. Před kamerou se potkal se známými hereckými tvářemi. Roli učitele národů stvárnil Alois Švehlík a jeho mladé já, Švehlíkův syn David. Ve stínu protiepidemických opatření probíhají bohoslužby v kostelích. Ani tradiční půlnoční mše na Štědrý den nebyla výjimkou. Také v chrámu ve Starém Bohumíně byl omezený počet lidí a ti museli sedět s 2metrovými rozestupy. Pravidlo se nevztahovalo na rodinné příslušníky. Od 27. prosince platí v Česku 5. nejvyšší stupeň pohotovosti protiepidemického systému zvaného PES. Počet účastníků bohoslužeb omezuje na minimum. Může činit pouze 10% kapacity obsazenosti svatostánku. V případě starobohumínského kostela narození Panny Marie jde o 20 lidí. V neděli proto přidali jednu mši navíc. Farníci se zapisují do pořadníků, aby se v kostele postupně prostřídali. Jako na houpačce vypadal přelom starého a nového roku na Karvinsku z pohledu protiepidemického systému zvaného PES. Koronavirus nabíral na síle a Bohumínsko kmitalo tam a zpět mezi 4. a nejvyšším 5. stupněm pohotovosti. V novém roce pokračují omezení, například do škol se vrátili jen žáci 1. a 2. tříd. Na Bohumínsku v závěru roku denně 50 až 100 testy potvrzených nových případů nákazy. Například z kraje týdne se jen v Bohumíně léčilo z covidu přes 300 lidí, v Dolní Lutyni více jak 100 a pod stovkou se číslo pohybovalo v Rychvaldě, zaznělo na krizovém štábu. Je vidět, že v posledním týdnu nám Rychvaldu i Dolní Lutyni ta čísla poměrně dramaticky rostla a to si myslím, že ještě nejsou zahrnuty ty důsledky samotných Vánoc a Silvestra. Takže obávám se, že to bude růst. Největší pozornost se soustředí na zdravotnická zařízení a domovy seniorů. Například se Smína začala s covidem bojovat ještě před Vánoci. Nakazilo se několik klientů a také zaměstnanců. Náročný byl závěr roku rovněž pro městskou nemocnici. Podle informací kolegů, kteří drželi tu sváteční službu, tak nejenom z pohledu covidu, ale i z pohledu ostatních pacientů, ten nápor byl poměrně velký. My máme k dnešnímu dni hospitalizovaných přes 20 pacientů a mám informace, že ambulantní prostory jsou zase plné dalších pacientů, ale zatím to díky velkému nasazení personálu zvládáme, za což jim patří velký dík. A já jenom doufám, že ta vlna, která zatím se stále ještě zvětšuje, takže začne klesat. A že se to začne vracet do normálnějších kolejí. V tomto týdnu také v Bohumínské nemocnici začíná očkování proti covidu.
Ano, k dnešnímu dni k nám dorazila zásilka zhruba 50 dávek očkovací látky firmy Pfizer. A máme už vytipovány zdravotníky, kteří mají zájem o očkování, ti budou tedy v první vlně, zvláště z těch exponovaných pracovišť. Předpokládáme a doufáme, že všechno bude v pořádku i v těch dalších týdnech, že dostaneme výrazně větší množství vakcíny a že budeme moci naočkovat především ty ohrožené starší pacienty, například v léčebně dlouhodobě nemocných a podobně. Po Vánocích se nákaza šíří komunitně v rodinách, ukazují data třeba z Dolní Lutyně. S karanténami či nákazou se potýkají i pracovní kolektivy. Základní škola ČSA hlásila z kraje týdne 8 lidí. V kuchyni Masarykovy základní školy se před svátky nakazila polovina kolektivu. Ono se to střídá, měli jsme problémy v domově důchodců, pomohli dobrovolníci, když byly problémy v kuchyni Masarykovy školy, tak ochotně pomohla kuchyně Bohumínské městské nemocnice. Z některých organizací, například z K3, jdou pomoci dobrovolníci do jiných organizací, takže takto v tom kolektivu a v tom týmu těch našich firm si navzájem vypomáháme a zatím to zvládáme. Městský úřad v Bohumíně drží úřední hodiny zatím v plném rozsahu, byť při střídání zaměstnanců. V pondělí a ve středu od 7:30 ráno do 12:00 a odpoledne od 13:00 do 17:00 hodin. V úterý funguje objednávkový systém. Vaše město, vaše zprávy. Zprávy, rozhovory, soutěže. Nalaďte si v televizi dění z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Klasická anténa kanál 45, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočec. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 45. Je to snadné, kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. Získáte oblíbené stanice a hlavně zprávy dost možná i z vaší ulice. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Koronavirová epidemie a přijatá opatření vloni zkomplikovala přípravu hasičů. Mnohá plánovaná cvičení museli zrušit, respektive přeložit. Proběhla až v závěru roku v průmyslových objektech i v bytových domech. Ve třech věžácích místní krajská jednotka trénovala zásah při požáru výškového objektu. Letos bude pokračovat. Věžový dům v ulici Československé armády číslo 1072 má více než 12 pater. Námětem cvičení je požár v nejvyšším podlaží a záchrana osob. Hasiči musí po svých v plné výstroji únikovým schodištěm. Hlavním cílem bylo nacvičit si, zopakovat si postupy, které hasiči ovládají, po případě obnovit si znalosti, co se týče evakuace, záchrany osob. V zásadě se dají použít u těchto domů, u těchto typů schodišť, dva námi nejpoužívanější způsoby, a to je tažení hadic schodištěm, schodišťovým prostorem, anebo zrcadlem. To znamená prostorem, který je mezi schodišti. V tomto případě konkrétně jsme používali tažení hadic schodištěm. Je tam větší náročnost na větší počet hadic. Je to náročnější, ale pro nás je to jakoby bezpečnější, kdyby došlo k nějakému naručení některé z hadic, že dá se to rychleji opravit. Za běžných okolností bývá situace stížená zakouřením prostoru. Hasiči musí čelit závodu s časem, stresu a také těžké výstroji a technice. Dejme tomu, že průměrně vybavený hasič, který je vybaven dýchacím přístrojem, evakuačními maskami, popřípadě vyvaděcími kuklami, hadicemi, vazáky a dalším nářadím, které se utahá do toho domu, tak počítejme asi 50 kilo, které musí on vynést, dejme tomu, že 25 kilo má na sebe oblečeno a do rukou si bere dalších 25 kilo. V Bohumíně je přes 20 věžových domů. Cvičení na záchranu osob z výškových budov hasiči trénují pravidelně. Veřejnost se obecně, jak bych řekl, upíná k výškové technice jako k tomu nejdůležitějšímu, co se týče její záchrany z těch vyšších pater. Ale popravdě je to pro nás ta nejzazší možnost, kterou my využijeme.
vždycky gro naší práce bude spočívat v záchraně těch lidí vnitřními zásahovými cestami. Čímž můžeme chápat u těchto výškových domů jakoby nechráněné či chráněné unikové cesty, které zároveň slouží jakoby zásahová cesta. Na výškových technikách máte umístěné koše. Ta kapacita je omezená. Můžete do koše vzít dva lidi, teď je budete skládat dolů, popřípadě polezou po žebříku. Ta časová náročnost a vůbec to, který občan tohle zvládne, je minimální. Tragickou kapitolou jsou požáry úmyslně založené s použitím hořlavé látky. Šíří se bleskově a zpravidla, bohužel, ani seberychlejší zásah nestačí. ,950 vzorků na vyšetření pro COVID-19 odebrali zdravotníci Bohumínské městské nemocnice v tamním COVID stanu. Používají PCR testy, které se vyhodnocují v laboratoři. V závěru roku, kdy epidemie koronaviru opět nabrala na síle, se počet vyšetřených oproti klidnějšímu období například v říjnu zvýšil denně dvoj až trojnásobně. V závěru prosince stanem prošlo denně v průměru 100 lidí, včetně samoplátců. Aktuálně je stan v provozu od pondělí do pátku od 8 do 12 hodin. Indikované osoby na vyšetření objednávají lékaři a hygienici. Samoplátci si dopředu sjednávají odběr telefonicky. Teplotní výkyvy na přelomu starého a nového roku tak trochu matou přírodu. Ačkoliv panuje zima, některé stromy připomínají spíš období jara. Nejen rozkvetlé okrasné třešně alias sakury na náměstí před radnicí neušly pozornosti všímavých fotografů. Se snímky se pochlubily na sociálních sítích. V případě sakur nejde podle zahradníků o nijak ojedinělou událost. Ostatně jejich květy raší několikrát do roka. Tři výjezdy zaznamenala záchranka v Bohumíně při silvestrovských a novoročních oslavách. Dopoledne na Silvestra potřebovala pomoc záchranářů žena s diabetem. Na nový rok krátce po 6. hodině ráno pak 27-letý muž s řezným poraněním ruky, poté co při strkanici na ulici rozbili skleněnou výlohu obchodu. Zanedlouho po tomto výjezdu tým záchranky ošetřoval ještě mladou ženu, zraněnou při napadení. K3 pokračuje ve výměnách starých poukázek do kina pro rok 2020 na nové. Jde o poukázky, které jejich držitelé dostali jako odměny, ku příkladu žáci ve školách, a kvůli epidemickým opatřením je nevyužili. Vyměnit si je můžou do 15. ledna v časech běžné otevírací doby pokladny kina. Kácení stromů je vždy citlivou záležitostí. V zimě probíhá například v takzvané červené kolonii bytových domů, kde Bohumín letos spouští rozsáhlou regeneraci včetně okolních ploch. Z tamních stromů zůstanou jen zdravé a s budoucností. Nemocné, narušené, nevzhledné a neperspektivní kusy nahradí nová výsadba. Původně zde plánovali jen nejnutnější probírku, jenže když odborníci na zeleně lokalitu podrobně prozkoumali, zjistili, že zdravých a perspektivních stromů i keřů, které by neměly problém, je minimum. Prvním příznakem je třeba prosychání koruny. Ano, ten strom dává jasně najevo, že už vlastně neutáhne energeticky ty svoje listy, takže vlastně on postupně mu schne koruna. Druhým znakem je třeba poškození kmene, jo? Což tady v oblasti červené kolonie značné zapojených porostů, co tady jsou ty keřové porosty, které z dálky vypadají pěkně, tak potom jsme zjistili, že jsou vlastně zarostlé ve starých sutinách, ve starých plotech a tak dále, takže z toho hlediska jsme usoudili, že je to třeba vzít trochu komplexněji a do té probírky jsme se pustili trochu razantněji. Probírky začaly už v závěru loňského roku. Mezi prvními přišly na řadu jehličnany. Jednoznačně se nepočítá z jehličnany, jako je třeba smrk stepilý, což je vlastně původem horská, vysokohorská dřevina. On tady sice v našich podmínkách roste, ale roste tady 20 let a potom začne vlastně ztrácet svoji vitalitu a zhoršuje se zdravotní stav. Jo? Například začíná to žloutnutím listí,
jehliček, opadávání. Navíc většina těch smrků má nějaké poškození už z dřívěška, když tady bydlí ještě lidi, zarostlé dráty, špagáty různé. Které jehličnany naopak mají perspektivu a zůstanou? Perspektivní jehličnany jsou tu například tys, borovice, a to je takové to hlavní gro, protože snesou tohle místní klima, rostou docela poměrně dlouho a vlastně jsou velmi stabilní v těchto našich podmínkách. Suché větve v korunách, rozsáhlá narušení povrchu kmene, praskliny působící na statiku nebo rovnou hniloba. Ani drtivá část listnáčů, včetně ovocných stromů, nebyla podle odborníků v dobrém stavu, jako v tomto sektoru rostoucí dub, ořešák a trnka. Jak můžete vidět za mnou, tak trnka je přímo v kolizi vlastně s domem, který se bude opravovat, takže musí jít kvůli tomuhle dolů. Ořešáky zase na druhou stranu poškozené, nevzhledné, už špatně rostlé od mladá, takže tu perspektivu nemají. A dub jakožto jako rozdvojený by se dal ještě nějakým výchovným řezem upravit tak, až vlastně tady může růst, jakož se jedná o dlouhodobou dřevinu a tu perspektivu tady má. Stavbaři si kolonii domů vezmou do parády hned z kraje roku. Rekonstrukce potrvá 2 roky a v jejím závěru dojde na výsadbu nové zeleně. Radniční odbor životního prostředí počítá hlavně s listnáči, ale nevylučuje ani odolné jehličnany, jako jsou borovice či tysy. Pohotovostní systém PES na 5. stupni a protiepidemická opatření znemožnila na přelomu starého a nového roku pořádat hromadné akce typu silvestrovský běh nebo novoroční ponor. Nicméně otužilci si svou zimní kratochvíli nenechali ujít a na nový rok se vrhli do vody Kališova jezera v Šunichlu, alespoň individuálně. Teplota vzduchu se pohybovala kolem nuly. A na závěr se podíváme, jak to na stejném místě vypadalo v loni. Do nabídky oborů Bohumínské střední školy se vrací železničář. Téma probereme s ředitelkou Liběnou Orságovou ve studiu B. Předtím prolistujeme letošním prvním číslem Oka.
Ze zpráv je to pro dnešek všechno. Další nabídneme za týden ve stejný čas a na stejném místě. Na viděnou.